Přátelé, věříte, že z košířského Sígra může vyrůst jedna z nejpůvabnějších českých hereček, i když ona sama se z mnoha důvodů herečkou úplně stát nechtěla. Navzdory tomu, že její nejbližší domácí zázemí bylo herectvím a divadlem notně protchnuté. Divadlu a filmu sice profesně neunikla, avšak svá studijní léta a nejen ta věnovala své další vášni, a to výtvarnému umění. Milovnice hudby a rozhlasového vysílání, výtvarnice a herečka Jana Krausová. Ahoj, Jani. Dobrý den, ahoj. Prosím tě, ty jsi parkovala před rozhlasem, tak předpokládám, že jsi jela autem. Co znělo ve tvém autě? Tvůj oblíbený jazz anebo milovaná klasika? V obojí, teda to střídám, tak. Tentokrát neznělo nic, protože jsem měla navigaci a protože jezdím ve frontě, takže jsem si dala nejrychlejší možnou cestu, abych tady byla včas. Čili dneska nezněl ani jazz, ani klasika, jenom před vámi je kolona. Vaše trasa se prodlužuje o 15 minut. To bylo jediné, co jsi poslouchala. Nebo výmol, pozor výmol. Tak to byl apel na technické služby města Prahy, ale říkám si, když teda nebyla hudba dneska v autě, tak bychom mohli něčím sladkým. Jak to vzniklo, že máš takový úzký citový vztah k hořickým trubičkám vlastně? No, já jsem tam jezdila celý dětství. Já jsem teda z těch Košíř, jak tady Vasil už teda prozradil, takže jsem Pražanda, Košířanda, to byla taková čtvrť vykřičená, že? No a já jsem jezdila ke svým příbuzným, který měli statek, do Chvaliny, která je teda vlastně už část Hořic. No a tam jsem jezdila, protože jsem ještě předškolním věku a potom každou neděli a do dneška tam teda už ten dům nemáme, kde jsme všichni strávili dětství, včetně mých rodičů teda. Ale já jsem to tam milovala, protože tam byly koně, ovce, kozy, zvířátka. No já jsem tam, moc dětí tam nebylo, takže já jsem si hrála s těma zvířatama a podle toho to taky dopadlo. No. Říká milovnice hořických trubiček, výtvarnice a herečka Jana Krausová. Já jsem s neskrývanou radostí posluchači četl, jak se vyznáváš z lásky k rozhlasu. Je to potěšení, kterému si holdovala od jakživa, od malička? Myslím, že ten zrod asi bych tak datoval do nějakého hajají a pohádek a her na sobotu či neděli. A nebo to vzniklo až později? Napadlo mě, že při práci v ateliéru nám tady zvoní teďka telefon, někdo něco potřebuje nutně, ale tak já myslím, že to zvládneme i s tím zvonícím telefonem. Takže to bylo ten druhý zdroj, kde mohla vzniknout láska k rozhlasu. Jsem si říkal, že by mohlo být v ateliéru tvém výtvarném, kdy člověk, když maluje, tak si něco pustí. Tak co z toho je pravda? Dětství anebo až později? No, tak je to tak, že já jsem poslouchala rádio vždycky, ty pohádky samozřejmě, pak hry v sobotním odpolední. No a teď poslouchám pravidelně Vltavu a rádio Klasik a taky samozřejmě Dvojku, ale já miluju teda rádio od jak živa a nikdy se mi vlastně nepodařilo moc proto jako v tom vystupovat v tom rádiu, až teď třeba. A čím to je? Ale že ti rozhlas nebyl vůči tobě ještě drý s nějakými rolemi, teda to je zvláštní. Já jsem o to neusilovala, ale skutečně to obdivuju, já jsem šťastná, teď má rozhlas 100 let, že? Tak to je krásný, ale já přitom na to nevypadáme, že jo? To je taky skvělá zpráva. Ale je to hlavně opravdu výjimečný v dnešní době, protože já se tam dozvídám spoustu zajímavých věcí, třeba na té Vltavě, co se týče kultury, jsou tam takové osobnosti zajímavé. No a má to ohromnou atmosféru a takovou jako optimistickou. Není to tak skličující jako některý ty televizní. Třeba na Vltavě je teďka báječná četba na pokračování od Josefa Hellera, Hlava 22, kterou shodou okolností čtu já, ale také nerad samozřejmě upozorňuji na své věci, ale je to také, když už si o té Vltavě mluvila. A to je v noci? O sesterské, ne, v půl sedmé četba na pokračování. Půl sedmé, ale tak ne, abychom tady hovořili hlavně o tobě, protože ty jsi hostem dnešních blízkých setkání. Říkám si ale, že teda, když se tobě nedařilo v rozhlase z hlediska nabízení rolí, a to bychom mohli tímto tedy přes rozhlasové vlny apelovat na režiséry rozhlasové, aby přece jenom Janě ještě nějakou roli nabídli. Často obsazovanou herečkou je také tvoje kolegyně z dramatického kroužku Jiřiny Stránské, Táňa Medvecká. Ano, ano. Neviditelná herečka, tedy ona je velmi viditelná, nicméně je nositelka tohoto titulu a v anketě Neviditelný herec století získala třetí bronzovou příčku. Ale krom Táni tam třeba byl i Honza Hartl. Jaké bylo to setkávání s těmito lidmi, kteří v té době už studovali herectví a ty si vlastně se věnovala malbě, ale společně jste dělali divadlo? Já jsem je obdivovala. Do Honzy
brzy jsem byla zamilovaná, teda platonicky samozřejmě velmi. No a on byl takovej, a on už když byl mladěnkej, tak už byl takový vážný a byl vlastně dospělej. Jo. A my jsme k němu vzhlíželi, no a Táňa to byla tam taky hvězda. Oni dva byli takový vůdčí členové toho kroužku, no a my jsme tak přihlíželi a já jsem tedy tam vydržela docela dlouho a pak jsem se dokonce chystala teda na damu, ale pak jsem si to přeci jenom teda, myslím, k přijímacím zkouškám, no ale pak jsem si to rozmyslela a šla jsem teda na tu výtvarnou. A dobře si evidentně udělala, protože dneska můžeš dělat obé, že jo? No, tak když to stíhám, tak ano. K tomu se ještě dostaneme tady, jak moc a co stíháš. Rozhlas k tobě štědrý teda z hlediska rolí nebyl, ale velmi štědré k tobě divadlo. Poslední více než dvě dekády je vlastně tvojí stávající domovskou scénou Studio 2 Michala Hrubého. Jak se vlastně přihodilo, že ty, která si nikdy nechtěla být v angažmá, si najednou po takovou dobu věrná jednomu divadelnímu domu? Je to ideální kombinace závazku a svobody, kterou ti poskytují? Určitě, stoprocentně, taky je tam výborný kolektiv. Máme taky velkou svobodu, že si můžeme i trošku mluvit do toho výběru, tedy to jako ty dramaturgie a to, co teda tam děláme a taky toho kolektivu. Takže mě s těma lidma tam, co jsme, tak je mi moc fajn, protože tam je opravdu svoboda. Tedy. Ty jsi nejenom divadlu Studio 2 věrná, ale ty jsi vlastně taky jednou z osobností, které zakládali Studio 2. Jak podobný je ten podnik tehdejšího studenta produkce Michala Hrubého a dnešní jako velký divadelní dům? Je to něčím srovnatelné, nebo to jsou dva rozdílné vesmíry? No, tak jako my jsme vlastně byli, já jsem byla s Karlem Rodenem v komedii, divadlo komedie, tam Michal vlastně dělal taky produkci, no a Dušan Pařízek mě dal takovou hru, Otevřené manželství, to hrajeme už vlastně přes 20 let, že tím jsme tedy to studio vlastně založili, tím představením. No a ještě jsme vlastně přizvali tenkrát, já jsem dělala s Patrikem Hartlem takový jeho absolventský film na FAMU s panem Kačerem, vztahovou záležitost. No a my, když jsme s Karlem tuhletu hru teda se rozhodli naskoušet, tak já se mě napadlo, že když Patrik dělá rád ty problémy vztahový, takže... Že stvárňuje rád, ne, že by rád, je dělal rád, rád tak, ano, tak, samozřejmě. Ano, ano, no ale hlavně jako psychologický příběh, ale tohle je komedie, trošku černá, tedy pravda. No a Patrik říkal, že by hrozně chtěl dělat divadlo, že už byl jako elef, tedy tam v tom svém rodném městě taky a že to divadlo už je s tím mám takový zkušenosti, že by chtěl to dělat, tak jsem mu řekla, tak pojď ty režírovat nás. No a pak Patrik vlastně to s Michalem dali dohromady. Studio 2, jich dvou, no a teď se to rozjelo. Tak ty máš za sebou poslední divadelní premiéru Goldflamovy biletářky, což je hra nestandardní nejenom tím interaktivním formátem, ale taky faktem, že je psána pouze pro jednu herečku. Je to tvoje poprvé, kdy jsi na jevišti sama? Je, určitě. Jaké to je? No, děsný. Ale zároveň ne, ti to nikdo ne, nekazí, ne, ale... Ne, no tak já nemůžu říct, že by mi kazili, ale každopádně teda ta biletářka, to je první takováhle věc, tohle druhu teda, co dělám, no a já jsem z toho měla samozřejmě obavy, protože tam totiž to představení je velmi závislý na tom publiku. Jestli to publikum reaguje pozitivně nebo negativně, taky mě můžou vynést, že jo, tam tady v zubech, protože já tam mám momenty, kdy s těma divákama jsem taková příkrá na ně, někdy teda si s nima tak hraju a dělám legraci, ovšem taky mám zkušenost, protože jsem si načetla všechno o té biletářce, že tu Gabrielu Wilhelmovou, která to hrála původně, poprvé, ano, původně, ano. Tak to mi pan Goldflam teda taky vlastně svěřil, že když s tím někde byli, někde mimo republiku a hráli pro českou menšinu, že ji vynesli skutečně a že tam lidi porvali, protože to bylo ještě psané jako za totality, takže tam ta problematika hodně byla, je to vlastně, ta ženská se zmocní prostě těch lidí, toho publika, protože se přetrhne. Je to vlastně v kině přetrhne se film a nastoupí tam tahleta postava. Ale ano, ona je biletářka, no a ona získá pocit, že teda se může trošku předvést a může jako ty lidi
lidi si nějak podmanit. Takže, no a ke konci, teda bylo to napsané tak, že je staví téměř ke zdi, jo. Ale to já nedělám. My jsme to hodně, hodně si snažili udělat takový laskavější a aby tam bylo víc legrace a s těma lidma ty bereme na, teda beru já na to pódium a tak si s nima tam laškuju. Jak se to vlastně dá zkoušet, taková inscenace, kde ústředním partnerem jsou pro tebe diváci, tak když tam si sama, tak můžeš si jako znát text, vědět, odkud kam to běží, no ale pak přece jako ta první interakce s tím divákem je úplně klíčová, to promění tu inscenaci. No právě, tak já jsem to zkoušela přes prázdnýma sedačkama, no. Sedadlama, že jo, takže já jsem vůbec netušila, nejvíc jsem se bála toho, co ty lidi na to tedy řeknou. No, jaký byl ten začátku, první náraz? No a teď jsem tam měla, no, první náraz, to byl plachý, protože to byly jedna, která ještě mi tam hráli třeba kluci od stavby, ty byli půvabný, stydlivý a takový, jako že si prostě dávali záležet, aby mě nevyděsili. No a já teda je tam vlastně, jako vlastně manipuluju, jo, a dělám si trošku z nich legraci. No a to bylo fajn. A teď jsem si říkala, teď co ty lidi, a Adam, který to režíroval, můj syn, tak říkal, mami, ne, tohle nebudeš, prostě ty musíš prostě s těma opravdu autentickýma divákama, nebudeš si pomáhat tady nějakýma kámošema, jo. Takže tam teda já jsem byla hozená do toho a tam vzniká to, že třeba tam přijde pán, který prostě si to se mnou v podstatě chce vyřídit, jo, že a taky se chce předvést. A s herečkou nebo s tou postavou? No, se mnou i jako s herečkou. S obojí, jo, jasně. A on prostě třeba tenhle ten pán, ten mě vyvedl z míry totálně, protože on začal říkat, jo, podívejte se, jo, začal různě odmlouvat a začal mě říkat, co mi to nalejete. Tak zaplatil si, jak může, že jo, samozřejmě. Ale hlavně říkal, kam jdeme, jo, do hospody, no a co mi nalejete teda, jo, a začal být takovej bodrej a evidentně se chtěl předvádět, jo. Mm-hmm. A bylo takový, jakože prostě si to užijem, no. No takže jsem prostě byla, a já jsem si řekla tvrdě, že ho příště vyrazím. Že prostě řeknu s váma, tady se nebudu vůbec bavit, vezmu si někoho jiného a já budu muset být daleko ostřejší, no. Jo, a si dokážeš to? No, já myslím, že jo. No po takhle chladné a mrazivé odpovědi tomu věřím už taky můj dnešní host, herečka a výtvarnice Jana Krausová. My jsme si povídali o tvé postavě, o Bobině Hole z inscenace Biletářka Arnošta Goldflama. Mám pocit, že to je v jistých chvílích taková temperamentní až jako dryáčnická figura, což je, myslím, pro herečku nesmírně vděčný materiál. Je to pro tebe potěšení hrát tyhle ty jako vykloubené postavy? Je to tak, jak my herci rádi říkáme, že ten pozitivní Mirek Dušín je málo zajímavý, ale takhle pokřivená postava je radost? Je to radost, no tak ono by to jinak nebylo vůbec zábavný. To mi na ní je sympatický, že je trošku, docela dost pokřivená, ale každopádně tedy já dostávám samý takový postavy. Já jsem vždycky chtěla hrát princezny a víly. Hrát, intenzivně jsem se tomu věnovala v dětství. Teda, a kde jsem se to běhala, pokazilo, prosím tě, v té kariéře, no, nevím, že ti dávají najednou takové... to vzniklo, mm-hmm. A možná je to tím, že jsem taky byla s Honzou a on byl za toho grázla, že jo. Co říkali, tak s ním nemůže být nikdo stigma... jiný, než taky nějaká taková mrcha. To stigma se přeneslo i na mě, ale každopádně dělám, ale i od té komedie, v divadle komedie jsem hrála taky úchylný ženy. Si vzpomínám, že i tvoje postava z filmu Krásno, který režíroval a napsal Ondra Sokol, tak to byla taky pozoruhodně odpudivá žena teda. Velmi. Ano. Mám pocit, že v takových polohách, kdy jsou opravdu velice ryzí ty ženy tohletoho typu, můžou se tam uplatnit nějaké parametry té košířské dívenky, která s klukama rajzovala po všech těch bouračkách a dobrodružných místech v krajině tvého dětství. A jak ty to víš o těch bouračkách? Já jsem si opravdu tam... No, někde si to zmínila a no, my ne, pro zlase protože víme všechno. Mě bavilo samozřejmě totiž s těma klukama, to byla zábava, to byly bojovky, že jo. Já jsem se vracela úplně černá domů v 10 hodin, dostala jsem pár facek, protože už byla dávno tma, naši se o mě báli, že jo. Ale mě bavily ty bojovky a hry, no, paserán, neprojdeš, znáš to? Ne. Skvělý, v čem to skvělý spočívá? No, dvě party jdou proti sobě. No ne, právě jdou dvě party a no. To jsme třeba už chodili jako i po městě a museli jsme být převlečený a nesměli jsme, jako aby nás ta druhá protichůdná parta poznala. Jo, takhle. V převlecích. Mm-hmm. No a pak došlo i k fyzickému násilí a tak. Takže ty jsi otužená dětství, mi zcela. Jo, ale já jsem si právě, ale kontrast byly ty Hořice, že tam jsem si hrála na ty víly a běhala jsem po lese, protože jsem milovala pohádku Máje s Natašou Gólovou, to byl můj vzor. No a to jsem si užila, ale pak se to už nikdy nevrátilo později. Prosím tě, a jak hluboké vrásky si vytvářela mamince, když si takhle chodila černá potrná domů? Sno pasaran.
Máma mě věřila. Že vyhraješ, nebo že no to ne, zvládneš? Že jsem slušná holka a že prostě nepřijdu k nějakému prostě k nějakému velkému úrazu. Ne, máma byla ke mně hodná. No. Občas jsem dostala pár facek za ten pozdní příchod, ale jinak o mě neměla strach. Byla to právě maminka, loutkářka, loutkohrečka, která měla zásadní vliv na kultivaci toho tvého výtvarného talentu, nebo to šlo odjinud? No, tak já jsem v tom tak trošku vyrostla, protože táta dělal s těma loutkama, hrál s tím Pepíčkem, no a máma mu... Kterého dokonce, pro ně vlastně taky máma vyrobila maminka. Šila, ano, zlikvidovala mě v opici, potom jednou takovou velkou, jak se dělali ty velký opice, jo, jak se prodávali v hračkářství, tak najednou se opice ztratila, já jsem zjistila, že prostě ona z něj udělala dalšího Pepíčka, protože on těch Pepíčků měl samozřejmě víc, jo, on měl jednoho spodovou loutku, s kterou hrál na té ruce, že ho choval, a pak měl velkýho Pepíčka, teda stejně velkýho, ale ten byl jako marioneta, že odběh, že byl na tom vahadle, a no a to byl právě takže v opice, no zlikvidovala hlavu v opice a udělala z něj prostě Pepíčka. Čili no. To a zase to dokládá, že člověk pochází z opice, to je skvělé. No, víš, že tu evoluční teorii doložila i tvoje maminka s tátou. No. Takže znamená to, že zdroj potěšení pro československé děti spočíval ale v neštěstí pro tebe, protože malé Janíčce zničili opičku. No tak. Já jsem to zjistila později, no tak jsem to nějak před. Vnímala jsi to, že táta je vlastně byl hercem Národního divadla a navíc teda byl populární s touhletou loutečkou. Vnímala jsi něco jako popularitu nebo známost u toho táty, nebo to bylo něco, co ti unikalo, co ti bylo jedno? Jedno mi to bylo, mně se líbilo, že jsem teda za ním jako vždycky přišla do té šatny a že jsem tam potkávala takový herce úžasný, jako byl prostě Marvan třeba. Tam bylo v té době, oni tam vlastně ze Života hmyzu hráli, to bylo krásné představení, Munzar, Pešek, takovýhle tam byli, vlastně pan Filipovský, takovýhle tam byli herci, tak to se mi líbilo, ale já jsem byla malá, tak jsem k tomu tak vzhlížela, ale to jsem vůbec tyhle věci nějak šly mimo mě, ale já jsem za ním chodila i potom, on učil na loutkářské katedře, takže já jsem tam chodila i se koukat, když teda učil mezi ty studenty a dokonce jsem mu jednou taky nějaký ty loutky pro ten celý ročník šila. Mě zaujalo, když si vzpomínala na svá útlá léta, že si vlastně k tomu divadelnímu prostředí přistupovala s takovým jemným despektem, protože si, co by insider, pochopila, že ty vztahy tam nejsou úplně tak idylické, jak se někdy na povrchu zdá. Kdy jsi na to navykla, nebo kdy jsi to jako vlastně vstřebala, že to takhle zkrátka bývá v tom divadle třeba někdy složité, ale člověk to musí překonat, když ho chce dělat. Tak já jsem, když jsem na to přišla, na tuhle tu myšlenku, no, tak v tom divadle teda skutečně byly takový tábory různě, jo? Že tam byli režiséři, kteří měli svý koně, myslím i v tom Národním. A ta konkurence nebo taková ta rivalita, taková tajná tam prostě byla trochu. Je to teda hloupý, že to říkám, protože to byli opravdu teda herci jeden lepší než druhej. Ale bylo to tak zkrátka. No. A já jsem si říkala, no tak tohle, tak ten táta můj víc teda pracoval s těma loutkama a hrál takový komediální roličky, ale tyhle ty věci samozřejmě znal, no a já když jsem to tak jako vlastně odpozorovala, jsem si říkala, že nechci v tom bejt tak úplně, jo. A na tom dramaťáku to bylo příjemné, to bylo taky tou paní Stránskou a těma dětma, těma lidma, co jsme tam chodili, ale pak jsem chtěla teda bejt ještě taky sama se sebou a to rozhodla jsem se pro to výtvarno a stejně jsem se k tomu divadlu vrátila. Ale měla jsem pocit takový té svobody prostě, protože jsem si fakt mohla vybrat, no. Ale říkám, že nechtěla jsem tenhle ten konkurenční boj, nemám to ráda ani, když se ty herci mezi sebou baví, co kdo a jako ona tohle dostala, tuhle roli a dovíjak a tak. A to je otázka dámských šatel. Mezi muži tohle to vůbec ale není samozřejmě. Ale nekecej, to ti nevěřím. Tak je nejlepší hrát sama nebo třeba jenom ve dvou, jak hrajete s Karlem inscenaci Otevřené manželství 21 let, což je mimořádně dlouhý čas. Jak se vlastně opečovává taková inscenace, aby člověka pořád těšila, aby těšila diváky, ale taky vás, herce, protože při tom obrovském počtu repríz si tam pořád musíš hledat něco zajímavého, nového, překvapujícího, ne? A tak to je
je představení od představení. Já myslím, že pokaždý je to představení s jinou energií, nebo ne s jinou, ale není to pořád stejný. No a já třeba s Karlem hraju několik jich, vlastně téměř všechny, teda teď hrajeme ještě Lagunu s ostatníma tam kolegama, ale s Karlem hrajeme dlouho, vlastně od začátku, no a jsme na sebe zvyklí, ale tam fakticky taky jde o to, jak se třeba kdo vyspí. No tak je to boj, jak v životě, tak na tom představení, tak to představení, to je duel v podstatě manželský, no ale my se dovedeme u toho docela dobře bavit, protože Karel má smysl pro humor velice podobnej, no a my se teda odbouráme taky často, jo? Že třeba on něco udělá, co já nejsem na to připravená a to teda mám co dělat, abych to jako ustála, no. A zároveň je velmi precizní, že vyžaduje, velmi, aby ty věci byly tak, jak jsou vlastně po smyslu té inscenace, abyste neodbočovali. Je to tak? Pořád na tom trvá na těch věcech? Jo, tak trvá, no tak on vždycky přijde do divadla, teď kontrola, že jo, všeho, aby, jo, a teď přijde důležitý, že jo, projde si scénu, aby všecko bylo na svém místě, no, ale tak jako to je v pořádku, to musí, no. Tvoje začátky před kamerou spadají do opravdu raně teenagerovského věku. Malé letní blues, to je první věc v té filmografii, aspoň v té oficiální, pokud jsem správně studoval, to ti bylo nějakých 12-13 let. No neměla jsem přední zuby, no. Tak to bylo asi dřív, nebo to byl nějaký úraz na nopasaran, ne? Ne, to já jsem byla trošku ještě taková, jako ještě mě rostly teprve ty druhý. Jo, takhle, no. A říkám si, jestli už tehdy tě to třeba bavilo před tou kamerou, takže jsi říkala, že by to mohla být někdy tvoje profese, anebo to byl jen zábavný únik od školních povinností? No, tak to zábavný to bylo, protože jsem byla od rodičů sama mezi dospělejšíma, byla tam Andrea Čundrlíková, která hrála hlavní roli, to byla kamarádka teda, protože naše maminky se velmi přátelily. Takže já jsem byla pod dozorem, tý Andrej, jenomže ta neměla na mě čas, že jo, protože se tam jí dvořili. Se svojí rolí, že jo? No, tak se jí tam dvořili všichni ty muži a já jsem jako hrála takovou tu puberťandu, která jí pronásledovala a šmírovala, že jo. Jste stále s námi na dvojce, stále posloucháte Blízká setkání dnes s výtvarnicí a herečkou Janou Krausovou. Jani, já jsem tě představil jako herečku a výtvarnici. Co si vlastně v tuhle chvíli víc? Prolíná se to, nebo je to vždycky tak, že období výtvarné a herecké, nebo je to souběžné? No, tak souběžné to ani nemůže být, protože to prostě už nejde. To dříve šlo, že jsem opravdu odbíhala, nebo jsem odpoledne třeba, nebo jsem si večer malovala a přes den jsem něco třeba točila, nebo tak. To už dneska nejde. Skutečně já se musím soustředit absolutně na tu jednu věc. A teďka teda zrovna mám výstavu a těším se, teď zítra bude vernisáž, teda obrazy tam mám tam akvarely, mám tam kvaše, mám tam kresby a celý se to odehraje v Týništi nad Orlicí, v takový městský knihovně. Já už jsem to slibovala díl, jenomže jsem mezi tím prostě to dvakrát musela kvůli jiným okolnostem zrušit, takže teď se to tedy uskuteční, tak na to se moc těším. Jsou tam věci staršího data teda, no a já vždycky využívám nějakého letního času, že teda pokračuju v nějakých svých vizích výtvarných, no. Říkám si, Týniště nad Orlicí výstava, jsou tam teď vlastně víceméně jenom obrázky, ale ty nevytváříš jenom obrazy a malby a kresby, ale taky vlastně reliefy z hlíny, pracuješ s keramikou, s tou šamotovou hlínou. Šamotovou hlínou. Jeden takový poměrně významný a zajímavý objekt je sakrální objekt v kostele svatého Haštala. Jak k tomu došlo, že ty se stala autorkou takové poměrně významné sochy při významné události? No to byl kněz páter Václav, který mě požádal, jestli bych neudělala ke kanonizaci svatý Anežky sochu, která by byla umístěná vedle oltáře, tak pro mě to byla pocta. A vlastně to bylo ještě spojené s tou revolucí. To byla v té době. Bylo v tom čase, no jasně. No, to bylo v tom čase, takže pro mě to bylo takový všechno úplně takový mystérium. Já jsem tu sochu dělala teda z té hrobské hlíny šamotový, aby vydržela, aby byla jako vlastně, dejme tomu, aby působila jako kamená. Bylo to na velkým kamenném podstavci, nebo je umístěná. Skutečně tam teda stojí do dneška a já jsem ji vyráběla v ateliéru, akorát byl problém ten, že když jsme ji nesli z toho ateliéru, který byl nahoře u půdy, tedy, tak jsme ji museli dát na takový ty nosítka
A museli jsme s tím jít do pece, že jo, protože ona je téměř v životní velikosti, je trošku teda menší. No a ještě se nám potom zbortila, takže se mu, když se vyndávala z pece, tak se utrhla jí sukně, ta draperie, takže jsme ji museli dávat dohromady zpátky. No ale dopadlo to všechno úplně perfektně, ale bylo to takový, že když jsme tam tu sochu umístěvali v tom kostele, tak já jsem tam v noci byla celou noc, jsem tam přespala a ta meluzína byla a to bylo krásný. No a Aneška tam stojí do dneška, no. Jsi říkala, zítra máš vernisáž. Je pro tebe v něčem podobné prožít si premiéru a prožít si vernisáž, nebo to jsou dva různé sporty, dvě různé úplně události? Pokaždé to je něco, co je poprvé, ale obě asi má taky něco různého v sobě obsažené. No, tak u vernisáže je to reakce teda lidí samozřejmě stejná jako u toho divadla, ale u toho divadla je to mnohem větší nervák teda. Jako protože tam ještě můžeš něco pokazit, že jo? No samozřejmě, divadelní. Ale člověk čeká, tak u toho výtvarna to je tak, že už trošku vím, jsou tam ty věci některý už opakovaně, tak člověk tam dá i starší věci, i novější věci, no a tak přibližně vím, jak ty lidi reagujou, ale to je takový poklidný a já mám moc ráda, když se tam třeba k tomu mi někdo něco řekne, žádný tedy kunzistorický povídání, já mám ráda, když to je takový přirozený a když mi tam někdo třeba zahraje a, nebo si tam pustím nějakou krásnou hudbu k tomu, tak to je takový spíš jako poklid, jo. Ale u té premiéry jsou to nervy, jak to publikum to vezme, protože to je vždycky vlastně ten největší otazník. Tam potom i končí moje tréma dál, když už vím, co bude následovat. Jani, já vím, že je sice teprve duben, ale venku už to vypadá, jako by propukalo pomalounku. Květen, děkuju za opravu. Víte, já jsem ještě vězil oběma nohama v dubnu. To vypadá, jako bychom nevysílali živě, ne, přátelé, je samozřejmě květen, je to tak. Ale říkám si, že už to léto malounko paprsky dosahuje, až jsem na Vinohradskou třídu, tak mě napadá taková otázečka, co ty, ale to budeš mít úplné volno divadelní prázdniny, že se budeš věnovat své výtvarné činnosti, anebo tam pořád ještě divadlo bude přítomno? Ano, budou to letní scény v Divicích a na Vyšehradě a na výstavišti možná, tam jsou naše letní scény od Studia 2. No a budu to prokládat teda pobytem na chalupě, kde budu doufám teda se věnovat taky ty výtvarné činnosti, no. Co tě nejvíc inspiruje při malování? Je to, když jsi na venkově, je to právě příroda, nebo si neseš nějaká témata i z města a ta pak zpracováváš? Tak tam já venku mám ráda figurální kompozice a portréty lidí zajímavých a pak mám teda moc ráda tu přírodu, no, ty zahrady a tak. My vlastně pořád mluvíme o práci, buď divadlo, nebo vlastně výtvarná činnost, jakkoliv to je pro tebe radost, ale co je pro tebe odpočinek, úplný odpočinek, myslím, že nic neděláš. Jak to vypadá, když Jana nic nedělá? Já poslouchám muziku. To je největší potěšení. Poslouchám muziku, no to miluju, to je podle mě taková nejlepší můza. A mrzelo tě někdy, že jsi neměla dostatek silné vůle, že jsi nenaučila na žádný nástroj? No, to mě hodně mrzelo. Snažila jsem se to napravit u svých dětí, ale nakonec to taky nedopadlo úplně. No, no ale tak jistá satisfakce, že David je známý a úspěšný hudebník. Ale tak to taky myslím, by bylo bez vady, by na něco hrál. No, tak. Jo, tak hraje na hlas, no to je taky vlastně takový. A krásný, to je jeden z nástrojů. Milí přátelé, vy tady na Vinohradské 12 i vy, co nás posloucháte na dvojce. Zítra bude hostem Terezy Kostkové, letošní držitel ceny Magnesia Litera za knihu Dějiny lidí, etnolog Martin Rychlík. Samozřejmě po nás, po blízkých setkáních, následují polední zprávy a po nich se na vás už teďka těší Jitka Asterová a její Byl jednou jeden rok. Díky, že jste tady s námi byli, díky, že jste nás poslouchali na vlnách Českého rozhlasu, díky Jani, že si přijala mé pozvání do blízkých setkání. Já taky děkuju. No a od mikrofonu se s vámi loučí Vasil Friedrich a Jana Krausová. Příjemný den. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.